versus Karel Vémola. Od mikrofonu vás zdraví Jirka Mamut Paluska, dnešním večerem vás se mnou provází UFC veterán a šampion organizace GCF Viktor Pešta. Já nemůžu věřit, že je to tady, že opravdu je to tady. Moment, na který se tak dlouho čekalo, tolik hypování, tolik hecování, ale často skončil a jde se na to. Je to tady! A jdeme na to! Ondruš má těžiště hodně nízko, je vidět, že očekává ten takedown. A něco tam trefil. Ano, trefil tam něco. Je vidět, že Vémola se nechce úplně do toho hrnout. Ví, že tam ty granáty hrozí kdykoliv. A první pokus do takedown. Ten asi vyjde hned od začátku. Tam bude ta strašná síla, která se ukázala hned od začátku. A správně mu zvedá spodní nohu, tak aby se Ondruš nemohl stát. Ano, a dává si ho od klece. To je ukázka správná práce na zemi a Ondruš by se teď měl přišnout k pletivu a zkusit tu klec, jestli by se mu to mohlo povést se zvednout, protože tohle to je pozice, kterou Karel chtěl mít, chtěl jsem Pína dostat a udělal to. A netrvalo mu to ani minutu, zhruba půl minuty, než tam dostal, takže pro Pína teď hodně obtížná situace. Teď si dělal trošku prostor, vypadalo to, že mohl stát. Dostal tam nohy, ale jenom na chvilku. Karel s tou obrovskou silou. A Karel Vémola nikam nespěchá, není zbrklý. Trošku jsem si říkal, že tím, že měl prohlášení, že teda první kolo bude konec, takže bude spěchat, ale nespěchá. Dělá to jako skutečný profesionál a dělá to perfektně a Pino ten se jenom teďka brání, měl by se snažit se zvednout, ale ono se to dobře říká tady od komentátorského stanoviště. Chviličku už tam měli underhook na správné straně, ale to bylo opravdu hned to Karel Vémola se přebral. Máme 2 minuty zápasu za sebou a Carlosovi se vypadá podaří přejít ten guard, ne, nepodařilo se. Pino tam ze spoda trefuje lokty, nepříjemný, ale to je zatím málo. No, tady přerušením, co nevím přesně proč, protože Karel Vémola dal hlavičku Pínovi. Máme tady half guard. A Karel Vémola se snaží vytáhnout tu nohu, aby šel. Levou nohu, už teda toho nechal, ale chvíli tam ta snaha byla, zase ji vytahuje. A pokud by se mu podařilo ji vytáhnout, tak tu pozici ve velkých problémech hodně vylepší. Ale tak Pino se vrátil do gardu. Máme jsou první půlku prvního kola. A Karel Vémola trefuje, skóruje. Ano, trefuje. Pino je pod velikým tlakem. Přijde mi, že by měl se snažit trošku víc dostat se na ty nohy, ačkoliv samozřejmě lehko se to řekne. Teď třeba zkusit se trošku odkopat, udělat si prostor. A zvednout, ano. Zkusit to, protože tohle není pozice, která Pínovi může vyhovovat. Asi bavíme, že Pino není žádný mistr brazilského jiu-jitsu, aby z toho gardu mohl nějak aktivně útočit. A tady Karel Vémola se postavil tak, aby měl lepší pozici pro údery. Teď se mu to moc pěkně povedlo Karlovi přejít a je v daleko lepší pozici. Uvidíme, jestli Pínovi teď mohl zkusit utéct. Protože Karel je poměrně vysoko, vidíš to, má to těžiště vysoko, jak se to snaží vytáhnout. Ano, a Pino se velice pěkně vrátil, velice pěkně, Pino na té zemi takhle pracuje tak, aby se bránil, ale není tam ta obrana taková, jako jsme doufali, to znamená obrana, která mu pomůže znova vstát a vrátit postoj. Velice pěkně Pino si na to počkal. To jsem ani nečekal, že se mu to povede. A ještě se mu daří trefovat koleno, znova se nechá hodit, to je škoda. Tam trochu zbytečně bral tu gilotinu, měl asi tu hlavu spíš tlačit dolů. Jo. A teďka ne, záda by neměl nabízet.
Teďkon se ho snaží setřepat dopředu, správně zvedá ten zadek nahoru. Ale potřeba A Karel Vemlo má jenom jeden háček, to podle mě nebude stačit, ale je pozdravu, to bude stačit. To bude stačit. To bude stačit a asi už je po všem, pomalu, ale jistě je to